Vítejte u poslechu podcastu Fuck Upy v IT, ve kterém hosté mluví o reálných selháních a chybách ze svojí IT kariéry. Praktický podcast o tom, co se komu nepovedlo, proč se to stalo, jak to vyřešili a jaký z toho plyne ponaučení pro vás, posluchače. Ještě než začneme, já jsem Matěj Kotrba, zakladatel a CEO společnosti Kaizema, IT hiringové agentury, která se specializuje na nábor seniorních a těžko obsaditelných IT pozic. Pokud hirujete nové kolegy do vašeho IT týmu a potřebujete pomoc a nevíte si rady, napište mi na LinkedIn nebo na e-mail matej.kotrba@kaizema.cz. A teď přeju příjemný poslech. Ahoj všem posluchačům podcastu Fuck Upů v IT. Dneska ve studiu vítám Katku Leš, Group AI manažerku z evropského lékárenského řetězce Dr. Max. Katko, vítej v podcastu. Ahoj. Ahoj. Já tě představím krátce. Ty seš absolventka pražského matfizu, kde si získala doktorát z oboru komputační lingvistiky, což je mimochodem jeden ze základů toho, čemu dneska všichni říkáme AI. V praxi se věnovala zpracování nestrukturovaných dat a forenzní analytice. Prošla se s firmama jako Atacama, Deloitte a skupinou PPF, kde si vedla AI a datový trhy. Týmy. Dneska si v Dr. Maxovi jako Group AI manažer. V roce 2022 si byla vyhlášena top IT osobností roku a mentoruješ ženy v IT, potloukáš se po technologických komunitách, máš 3 děti a žiješ v Praze, jak si napsala. Na úvod ti jako táta zatím jednoho dítěte chci zatleskat a zeptat se, jak to jako sakra s ohledem na výčet zvládáš kombinovat. Jakože já si říkám, tohle zvládnout a mít 1 dítě, výzva, tohle zvládnout a mít 2, větší výzva, tohle zvládnout a mít 3, unreal. Tak je to jako time management, prostě základy managementu se mi dost hodí, musím říct. A work hard, play hard, no. Okay. Jako jedu na ten quality time a na nějakou prioritizaci a vlastně ty věci, které člověk zná z toho managementu a leadershipu, tak v té rodině teda uplatní maximálně. OK. Ty dneska posluchačům přinášíš, Katko, téma, který mi přijde tak jako hezky autentický a lidský a dotýká se ale vlastně paradoxně úplně každýho z nás. Nebo respektive řekl bych možná, že jako každý z nás se ho někdy dopustil, toho fuck upu, nebo do dneška dopouští. Jsem jako zvedl tu zvědavost těch posluchačů. A je to předstírání kompetence, anebo když se bojíme přiznat, že na to nemáme. Ty s tím máš bohatý zkušenosti, jak jsem pochopil, kromě jiného, a to jak před AI, bych tak nazval, před Kristem, před AI, tak teďko v době AI, který to ještě více katalyzuje. Pojď do nás. Co to ve tvém pojetí a zkušenosti je předstírání kompetence a kde si ho zažila či zažíváš? Ty fuck upy, který vlastně pramení z předstírání kompetencí, jsou vlastně situace, kdy někdo buď to neví, anebo, a to je myslím rozdíl, jako neví, že neví. Nemusí se to nutně dít záměrně, ale každopádně se to bojí přiznat. A tím pádem vlastně slíbí něco, co nejde splnit. A myslím, že je to dost jako téma na tu důvěru v týmu, na to, že ti ty lidi řeknou, že fakt neví a potřebuješ na tom projektu třeba vyměnit a v době před AI, jako to je vlastně otázka nějakého tradičního projektového managementu, ale typicky ty lidi to dělají, protože se stydí a protože se ti bojí jako manažerovi přiznat, že se stydí, no. Že vlastně to nezačíná, jako že tam není špatný úmysl, ale opravdu ten stud, no. Zkusme to, napadá mě otázka, trošku jakoby zpřesnit a možná i jako zpřesnit do takových jakoby 2 množin, co můžou být nejvíc naši posluchači, a to je samozřejmě v IT, uvnitř IT, a to je jakože jedna rovina jako management víc, whatever it means, projektáci, CEOs a podobně. A druhá rovina jsou ti jako aktivní členové těch týmů, ti, co jako dělají s nějakýma těma jako šéfama vlastně. Jo. A teďko třeba, co ti chodí na mysl, nějaké jakoby příklady toho, ať už tyhle ty fuck upy a předstírání kompetence dělají ty lidi z managementu a jak se to třeba na té denní bázi jako projevuje. Každý to trošičku domyslíme, ale myslím, že dokážeš jako za ty roky pojmenovat jako ty nejtypičtější situace, k tomu se snažím dostat. Jasně. A i ze spoda vlastně, víš? Jo, určitě to má tyhle ty 2 roviny a
Tak jedna věc je, když to děje třeba v konzultingu, se kterým mám já zkušenosti, tak ty vlastně nechceš vypadat blbě před tím klientem. Takže oni se ti ptají, a tohle ještě taky umíte, to bychom chtěli do toho projektu přidat, a ty řekneš, jo, jasně, určitě to umíme, a pak teprve začneš zjišťovat, jestli s pomocí nějaké třetí strany si vůbec schopen to dodat například. A potom na úrovni toho C-čkového managementu, a myslím, že CIOs i v dnešní době, tam to opravdu strašně eskalovala ta AI, protože prostě často je tam ten pocit, že jako musíme dělat něco s AI a zase budeme vypadat blbě, když něco s AI dělat nebudeme, takže si prostě koupíme nějaký nástroj, i když nutně nevíme, jestli stojí za ty peníze a jak vůbec funguje a jestli na ně máme ty use casey, ale je nám blbý si připustit, že možná jako nemáme úplně dostatek informací a chceme být AI first, tak to prostě uděláme, takže... A není tady to takový obojetný jako use case, kdy to AI to vlastně jako katalyzuje, umocňuje a neb jako to, co jsi řekla, ale zároveň vlastně jako by to stírá to, že vlastně, když něco neumíme, no tak to AI, když to trochu napromptujeme, tak to jako vymyslí za nás, nebo nám poradí, nebo to řekne a my to zapojíme to naše know-how trochu a ono to z toho nějak vyplyne a vlastně to umíme? A na to mi to připadá dost drahý, jako na to, že to vlastně jenom takový jako ego boost, že prostě... A možná i záleží na příkladu, jakože když řešíme běžné věci jako z nějakého každodenního života nebo nějaký jako přízemnější věci a rozhodnutí, tak asi možná, nechci mluvit za tebe, ale možná, když řešíš nějaký brutální strategické věci a fakt nějaké jako ryze, know-how a expertní věci, tak tam ti to asi ani tak nepomůže možná. Nebo? Tak já, kdyby byla CEO, což nejsem, tak si myslím, že ti to spíš jako, že si nakupuješ ten pocit, že nejseš pozadu. Že si jako nakupuješ pojistku toho pocitu, že nejseš pozadu. Okay. Ale jinak v té drobné denní efektivitě ta AI bych jako předpokládala, že i ty strategické věci si samozřejmě můžeš prokonzultovat, to jo, ale mám teďka na mysli opravdu, že kupuješ řešení, já nevím, na jako optimalizaci supply chainu, dejme tomu, jo, nějaký prostě AI a teď ty vlastně, když nevíš, jak ty věci fungujou a že tam můžeš mít nějaký strašně dobrý machine learning, který ti úplně stačí a jestli v tom ještě bude hrát roli nějaká jako předpověď počasí nebo nějaký jiný metadata, se kterýma ta AI může pracovat líp nebo hůř a jak velký vliv to vlastně má na ten celý dodavatelský řetězec, to jako musíš být trošku zběhlejší asi jak v tom supply chainu, tak v té AI, abys jako byl schopen vyhodnotit. A pak jako je dobrý se obklopovat právě těma expertama a lidma, který tomu jako rozumí a poradí ti, ale nekupovat prostě AI pro AI. Na druhou stranu tyhle ty fuck upy z předstírání kompetence, tak se myslím jako děli ještě dávno před AI a troufám si tvrdit, že se jako nedějou jenom v práci. No, jako přemýšlím, jak se vhodně zeptat, aby to udělalo ten můstek jako mezi tím, jo, ale jako ta otázka zněla, jako proč se lidi ne jako bojí selhat, ale možná jo, proč se jako lidi bojí selhat, proč se bojí říct, tohle neumím, tohle neznám, tohle nedodám, tohle neuděláme pro vás navíc. To jsme zpátky u té výchovy dětí, jako já myslím, že to je právě nějaká výchova k nějakému perfekcionismu a vlastně ten strach ze selhání si možná neseme všichni jako už prostě od nebo školního věku, snaha vyhovět. A tak ty jsi to zmiňoval na začátku, že já mám těch dětí relativně hodně a já vlastně chci, aby se naučili plavat, aby se naučili selhat. Protože já třeba jsem tu šanci moc neměla a způsobilo mi to v životě spoustu komplikací a podívat se do sebe a připustit, že aha, teď tomu nerozumím, potřebuju se poradit s někým, kdo tomu rozumí, nebo aspoň připustit, že tomu opravdu nerozumím, jinak nás to bude stát miliony, tak taky jsem se to musela prostě učit, no. No což už bychom možná, to už se trochu dotýkáme jako takových jako návodů, jak na to, jo, ale že to bychom mohli chtít po lidech, jako podívejte se na tyhle ty situace ve vašem životě, pracovním, mimo pracovním, jako kde jste se báli jako přiznat jako selhání nebo že nejste dobří a jak to vlastně jako dopadlo, jak jste to jako vyhodnotili a jak to mohlo být proběhnout líp a nestratili byste tohle, že jo. Jenomže to zase vyžadujeme po lidech jako reflexi a toho umět se na tohle podívat. Přesně tak, jako podívat se do sebe a mít nějakou sebereflexi, to si myslím, že je vlastně naučená dovednost, no, a ne každý má, jako s tím můžeš dělat ministra. Jasně, no, hele, čtu to správně, že to proč, nad rámec tohohle, proč se to děje, ať když pomineme teda to, co nezměníme, a to je nějaká jako výchova od malinka, tak
to, co můžeme změnit, je to externí prostředí nebo firemní prostředí, týmový prostředí a to je vytvořit tam nějaký bezpečný prostor, pocit důvěry a prostor, kde můžeme si dovolit selhat? Přesně tak a zvláště u těch juniorů, kde se mi dělo, že prostě ty lidi se chtěli jako osvědčit nebo se nějak zavděčit nebo prostě získat nějaký ostruhy na tom projektu a pak to jako po nocích doháněli nějaký znalosti, které ale jako by jim třeba trvalo roky získat, tak potřebuješ těm lidem jako dát jednak pocit, že to můžou udělat a že nebudou prostě vypadat blbě. Já myslím, že tam jako hraje velkou roli to ego, že opravdu se chceme osvědčit a chceme jako vypadat kompetentně. A nejenom možná před tím šéfem, ale před těma lidma z týmu, před kýmkoliv, že jo? A sami před sebou. Sami před sebou. Dobrý point. A ty si tyhle ty prostředí, řekněme, z pohledu jako leadershipu vytvářela nebo vytváříš jako ze svý kompetence, ať už současný, protože nevím, anebo nějakých jakoby minulých. Tohle to je to, jak ty jsi to jako řešila a snažila se to jako otočit? Rozhodně, protože ta důvěra je důležitá nejenom kvůli tomu, aby lidi mohli přiznat slabost, což mimo jiné jako learning by doing a taky samozřejmě se snažíme ty lidi vést jako vlastním příkladem, takže je fajn, i když ten šéf jako tu sebereflexi má a je schopen říct, hele, tady fakt nevím, poradím se. Vzpomeneš si, vzpomeneš si něco, jako co jsi třeba ty tak jako řekla, jakýkoliv jako case vlastně, co jsi jako přišla a řekla třeba tomu týmu nebo těm lidem, hele. No jasně, tak tím, že vlastně zrovna v té AI je to všecko tak rychlý, tak zrovna se mě někdo ptal, jestli nějaký model je vhodný v rámci nějaké tokenové optimalizace, protože potřebuje něco a pálí na tom strašně moc tokenů. A já jsem jako tušila, že minulý týden vyšlo něco, co má v tomhle ohledu jako lepší performance, ale nebyla jsem schopná si vzpomenout, ve kterém tom newsletteru jsem to četla. Takže jasně, jako zase jo, ta AI tohle to hrozně eskaluje a to FOMO a ten pocit, že jako nevím a že ani nevím, co nevím, no, tak na mě třeba dopadá opravdu jako mocně teď, ale jenom jsem chtěla říct k té důvěře, že to nemusí být nutně ten strach ze selhání a ten pocit, že jsme nekompetentní, ale ty tu důvěru potřebuješ samozřejmě mít v tom týmu i proto, že ty lidi ti nebudou performovat, když prostě dostanou kopačky, nebo jim umře táta, nebo já nevím, jo, to je prostě spoustu životních okolností, které nás vrací k tomu, že jsme jenom lidi a stejně jako přiznáváme své slabosti, ať už jako šéfovi nebo partnerovi, nebo konec konců těm dětem, komukoliv, tak mu přiznáváme jako spoustu dalších okolností, které prostě na tu práci mají vliv, pokud nejsou pes kamene. Je to, co dělá člověka člověkem. Tuhle epizodu přináší Kaizema, IT hiringová agentura, která se specializuje na nábor seniorních a těžko obsaditelných IT pozic. No a teď zpátky k rozhovoru. Napadla mě otázka, taková jako zase z té denní praxe. Počkej, já se musím žít jako do role třeba toho jako manažera, jo, ale jako jak je možná hloupá otázka, jako jak poznám, lomeno jak se dá rozeznat nějaký pattern toho, že mám jako spíš takový prostředí v tom týmu, nebo spíš takový lidi v týmu, který jako hodně přestírají tu kompetenci a třeba to nedokážu já na první dobrou jako rozeznat. Jinými slovy, snažím se vlastně jako dát nějaký jako návod a pattern těm našim posluchačům, jako jak takovýhle to špatný prostředí a ty lidi s tou nereflexí, nebo nereflexí s tím předstíráním jako poznat, rozpoznat a jaký ty věci vlastně to lesson start, jaký ty věci jako udělat, kdyby nic jiného, abych to postupně, protože to nejde ze den na den, postupně začal jako obracet k lepšímu. Tak ono to poznáš tím, že ty lidi mlžej. Mlžej. Jo, jako je dobré klást jako velice konkrétní otázky na to, jak řešíme prostě konkrétní věc. A když se odvolávají na to, že teďka neví, nebo se to musí zjistit, nebo se na to ještě nepodívali a tak dál, tak jako víš, že tam asi něco se bude dít. A ty pak máš jako dvě možnosti v zásadě, které závisí na tom, Počkej, promiň, nezapomenit. Kromě těch dvou možností, když říkáš nevím, musím se na to podívat, není to spíš jako to správně, co chceš slyšet, že nepředstíráš, ale vlastně říkáš nevím.
No a to je právě to, že ty vlastně, ta první možnost je, že nechceš zranit ego toho člověka a dáš mu ten prostor na to, aby si to teda dohledal a ty věci, ty oblasti, ve kterých je nekompetentní, tak se prostě doučil. Jako může být, že je to i něco, co ho třeba zajímá, je hodně motivovaný si to jako doplnit a pak se stane kompetentním a ten projekt doručí a vlastně všichni jsou spokojení. Ale když ty kompetence jako skutečně předstírá, ať už prostě z neznalosti, z lenosti, ze strachu, ze spoustu jiných důvodů, tak si myslím, že je skoro lepší ho s tím konfrontovat a nabídnout mu pomoc. Že to možná... jako, hele, já vidím, že prostě tohle asi nemaká, tak pojďme si říct, jako, jestli už to někdo dělal, jak to dělal, jestli známe někoho, kdo by nám mohl poradit. Což děláš jako na úrovni jednotlivce, one to one, což když budeš mít 7 jednotlivců v týmu a se všema to budeš dělat, tak tím taky vytváříš to prostředí, ale je tam nějaká jakoby věc, jako jak to vytvoříš jako napříč tím týmem, jako že to řešíš jako na nějakých jako společných týmových sessions, nějak Ne. Tohle je velice senzitivní téma a to řeším jako na těch jedničkách. Ty lidi nechceš schodit před ostatníma, ať už jsou to ty tvoji junioři, protože prostě by si mohl jako poznamenat doživotně. A nebo tvoje děti, konec konců. A na tom C-levelu už to vůbec nechceš dělat. No, tam je to ještě o to citlivější, protože pro ty lidi samozřejmě je hrozně ponižující připustit, že něco neví. Možná předefinuji otázku, tohle to je jasný, ten case, ale spíš jako na odpověď na otázku, jak vytvořit bezpečný prostředí v týmu, kde se nebojíme přiznat chybu a že nevíme, uvnitř celého toho týmu, tak jestli jako nějaký pattern vlastně jako takhle to můžu budovat napříč týmem, nejenom na úrovni jednotlivců, jestli jsem srozumitelný. Já přemýšlím, jak jsem to dělala jako historicky. Ty jsi to trochu říkala, jdu příkladem, řeknu před celým týmem klidně něco. Jo, tak zase na druhou stranu s tou kompetencí se taky musí opatrně, protože když pak jako v jednom kuse připouštíš, že jsi jako v něčem nekompetentní, tak si ty lidi říkají, jako, proč tady vlastně je, jo. Takže což je paradox, to podporuje potom zase zpětně, kurňa, tak jak moc to tam pustit, jak moc to tam nepustit. Jo, a tak jako měl bys, to už možná začíná jde u rekrutmentu, jo, ale že samozřejmě ty lidi, to často není chyba, že jsou nekompetentní, může to být i tím, že jsme prostě špatně mečli na tu pozici a že i mně se jako může potom stát, že jsem měla jiný očekávání a prostě na tu pozici ještě nemám třeba, jo, může to tak být. A mně se spíš osvědčilo dělat postmortem analýzu, která není jako blame game, ale v rámci které si řekneme, jo, tady jsme udělali chybu, bylo to proto, že jsme neměli všechny informace, nebo někdo nepřipustil, že je nemáme. Nemusíš nutně jmenovat jako ty konkrétní lidi, ale pak se přesně na to podívat jako tým a proč se nám v tomhletom konkrétním projektu jako nezadařilo. Mě napadlo, jak jsi říkala, nebo když jsem se ptal, jak rozpoznat to, že ten člověk jakoby předstírá kompetenci a ty jsi mluvila o mlžení. Mě možná napadlo, že i může být naopak vlastně jako velmi jako přesnej, ve smyslu, že může jako skálopevně tvrdit, no to je takhle, nebo to je tohleto, ale ty v tu chvíli jako manažer musíš ale vědět, že vlastně, že to tak není, abys to byl schopný rozeznat. Jako já se teď bavím o delivery nějakého většího projektu, kde většinou máš jako projektovýho manažera, pokud to není zrovna on, který předstírá ty nekompetence, ale i tak jako bys měl mít pojištěnou celou tu kaskádu nějak a měl bys to jako být schopen vidět, že prostě někde neperformujeme. Ať už protože nám tečou peníze, nebo nám přetýkají hodiny, nebo lidi jsou utavený. Jako myslím, že zase ty tradiční nástroje projektového managementu fungují docela dobře v tom, že nám tam ty ukazatele jako někde se vysvítí. Mně se moc líbí takový ten jako pragmatičtější pattern a to bylo to jako kladete jako konkrétní otázky, z nějaké jako účelové otázky a dostáváte prostě dlouhý, nejasný, rozplizlý jako odpovědi. To je nějaký jako první zvednutý praporek, který můžete jako identifikovat. Jo, a to je takeaway z konkrétního caseu, kdy my jsme vlastně řešili likvidaci pojistných událostí automatickou, jejíž součástí byly taky poznámky od doktorů a byly to ručně psané věci a to písmo bylo prostě ještě nečitelný, nerozpoznatelný OCR-kem a ty lidi tvrdili, že to jako nějak zvládnem a přečtem a bylo jasný, že ne. A ty se prostě můžeš zeptat, jako s jakou pravděpodobností nebo s jakou úspěšností rozpoznáme, že tohle slovo jako v tom OCR odpovídá tomu textu, který ten lékař měl na mysli a oni by ti měli říct, jo, tak z 92% to poznáme, to slovo. Rozumím. Dobře. A jinak teda samozřejmě můžeš potom přizvat někoho, o kom víš pozitivně, že té věci rozumí a klidně ho jako toho experta nechat prostě konfrontovat s tím člověkem, který jako to lidí, hele, tady máme 60% a on bude říkat, no ale to je nějak podezřele moc. Případně fakt jako
dohledat ty studie jako caseky vyloženě k tomu konkrétnímu případu, kde to jako někdo řešil třeba na podobném jazyce, ale stejnou metodou, aby jsme si řekli, hele, vy to tady, jako takhle my jsme vlastně fungovali na tom matfizu, že někdy, když byla anotátorská schoda podezřele vysoká, tak jsme věděli, že někdo asi si vymýšlí. Mně přijde zajímavý úhel nad tímhletím celým ještě ten, že vlastně to, o čem se tady bavíme, tady ta pracovní sféra vlastně předpokládá ale vztah v tomhle případě tebe jako kompetentního člověka, co má znalosti, dovednosti, oborový a blablabla a vlastně tvůj schopnost a skilly ty lidi rozeznat, ale vlastně můžeš mít i case, kdy a těch bude taky spousta, kdy máš prostě vlastně jako nekompetentního člověka, který sám vlastně nevíš na té úrovni managementu, který pak má o to horší výchozí možná pozici poznávat ty lidi v těch týmech, protože sám jsi jako vlastně nekompetentní člověk, který třeba je kompetentní jako pro nějakou výseč té práce, whatever it means, jako třeba people management, ale vlastně jako nekompetentní třeba pro tu hard, víš? Ale kdo mě tam dosadil? Jako tohle to jsou věci, které si fakt myslím, že by se měly už řešit jako v těch seniornějších rolích, tak bys měl mít jako celý ten balíček. Jo. A důležitou součástí toho balíčku mimo jiné je schopnost právě sebereflexe a toho rozpoznání toho, že jako teďka fakt nevím a necítím se kompetentní pro řešení téhle situace a pak si to můžeš jako rozebrat se svým šéfem zase a potom opravdu jako stavět si i ten tým podle kompetencí. A ideálně jako budovat důvěru mezi nimi, aby oni si řekli o pomoc vzájemně. Protože tenhle je dobrý na tabulky, na čísla, ten je lepší na komunikaci s klientem. A když se člověk s číslama dostane do komunikace s klientem, která mu nejde a není v tom kompetentní a není v tom komfortní, tak si může říct jako tady kolegovi vedle, který mu pomůže. Ale to je strašně super, že mně se líbí, jak ty to popisuješ prostě úplně jako, že normal case, ne? Jako, že tak to je. Ale teď naskakují mi ty příklady v mojí hlavě, kdy si říkám, ale Jesus, tohleto spousta těch týmů neví prostě. Jakože ani ty kluci, holky mezi sebou, ale třeba i ty tým lidi, jakože vody dobrý, jako nechci křivdit, jo, ale nemyslím si, že jsou jako všechny týmy tak vyskilované, jako ty nedobrý v tomhle, víš, a tak dále a Hele, learn it the hard way, jo. Ale já jsem si dost dělala i diagnostiku s těma lidma a opravdu si jako doplňuješ ten tým tak, aby se ty lidi jako doplňovali pro tu práci, kterou potřebuješ. Diagnostiku děláš. No ale protože mi tam tečou prachy, jako to je jako business case, jo. Souhlasím, ale ten můj apel, proč to říkám nahlas, je, kdo tu diagnostiku dělá. Jo. Víš? Jo, chápu a za mě to jako není nice to have, ale je to naopak jako způsob, jak se postavit dobrý delivery tým. I protože ty lidi jako baví různý věci. Já i při tom hiringu si hodně dávám pozor na to, že jako lidi mají různý motivace, proč s tebou chtějí dělat, někdo kvůli tomu obsahu, někdo protože seš to ty, někdo protože dobře platíš, někdo protože to má blízko do práce, někdo protože to tam hezký. Jasně. A potřebuješ, aby jako jim to makalo vzájemně. No. Souhlas, další věc, nějaká práce s talentama a ne jako koho potřebuji doplnit sem, že ono v tom poroste, já v tom umírám. Chápu. Jo. Tam teda jenom rozhodně já pléduju za to, aby se posilovaly silné stránky a vlastně se nekladl důraz na ty na ty slabší, ale ta sebereflexe si myslím, že jako je životně důležitá nejenom v té práci. Tak protože jinak se fakt hádáme, jako, či to vlastně byla vina a kdo byl ten nekompetentní a kdo měl ty dětské vyzvednout z té školky. Chápu, co říkáš. To mě mrzí. Ne, takhle já myslím, aby to nemyslel špatně, já zatím jako nemám dítě ve školce, ale jako dovedu si představit, co popisuješ. Kamarád vyprávěl. Napadá k tomuhle tématu toho předstírání kompetencí ještě nějaká silná věc, kterou je potřeba posluchačům zanechat? Já myslím, že je důležitý zdůraznit, že ten kredit máš fakt jenom jeden. A že je dobrý to jako neprokaučovat, protože když ho prostě propálíš na nějakém projektu, který bude drahej, tak si tu pověst zkazíš a zvlášť, když jsme na tak malém trhu, jako je ten náš, tak se to vlastně lidi dozví a je to zbytečný. Takže za mě je vlastně velký risk předstírat ty kompetence a neříct si o pomoc. Souhlas. Ve tvém případě to je vlastně ještě, teďko to myslím pro posluchače tak, že vlastně ty to hodně říkáš samozřejmě tou svou jakoby optikou, toho jakoby high levelu, už těch jako, řekněme, jako velmi strategických, velmi vysoko postavených lidí, což je o to větší risk samozřejmě prostě toho kreditu. Neříkám, že to není jako takový risk pro ty lidi v týmu, protože taky, ale víš kam jakoby mířím, že asi možná jakoby ze stoupající se a důležitější jakoby rolí ten kredit je o to náchylnější? Ne, protože my už jsme to zažili a já předpokládám, nebo sama na sobě aspoň tak pracuji, že v té seniornější roli je to pro tebe snazší ty nekompetence připustit, protože už máš jako za sebou
nějakou cestu toho seberozvoje, už jsi to i zažil a víš, co to dělá, když to nepřipustíš. A naopak cením ale u těch juniorů, protože tam si myslím, že to je pro ně jako těžší mnohem. Jo. Že pro některý z nich je to poprvé v životě. Tohle jo, já jsem to spíš myslel, možná jsem to řekl špatně, já jsem spíš myslel tak, že když ty ve své roli, ve své jako úrovni ztratíš ten kredit před nějakýma jakoby lidma, tak to pro tebe může mít, protože těch příležitostí jiných nemusí být tolik, ale lidi tě znají a tak dále, tak máš jako, tak je to pro tebe jako daleko senzitivnější věc, než pro nějakého, a jako to nemyslím zle, jako víš, řadovýho vývojáře v týmu, který taky samozřejmě hraje na tom stejném rybníčku a tak dále, ale jakoby ty možnosti jako vypálit si ten kredit jich má víc, víš, jak to myslím? Jo, ale zároveň mi připadá, že to taky dřív poznáš a máš jako větší možnosti tomu předejít a samozřejmě jako s velkou mocí roste zodpovědnost, ale tam si myslím, že je strašně důležitý potom, jako jasně, jsi kompetentnější, máš třeba větší tu zodpovědnost, ale paradoxně víc pracovat v tom týmu a to abychom tomu předešli, protože to jsou jako opravdu finanční ztráty, takže by to mělo být nějak rozloženo to riziko, ale musím říct, že paradoxně čím je člověk výš, tím je ta práce osamělejší, takže já bych taky byla hodně pro, abychom si ty nekompetence připouštěli i na těch vyšších levelech, protože to prospěje tomu biznesu. Nemám co dodat. Na závěr, my jsme těch doporučení asi, nebo těch lessons learned řekli dost, nebo teda respektive ty, hodně na tu, jako možná bych řekl, úroveň toho managementu. Teď položím jako otázku pro posluchače nebo za posluchače jako z úrovně toho zase jako řadovýho člena týmu, a to nemyslím nějak špatně, ale prostě jako, hele, jako dobrý, to, co Katko říkáš, to je vlastně super, to jako dává smysl a vlastně jako já se bojím, já mám strach a bla, ale jako vlastně mám pocit, že ten tým, lomeno to vedení, lomeno ten šéf, lomeno ten tým lead vlastně jako by mě za to, a doplňte sám, jako panišoval, vyhodil něco, nepřijal nějaký tady můj reflexy, že jako tohle ještě neumím, ale jako vlastně musím, jako cítím, že musím takhle fabulovat a předstírat. Máš nějakou zprávu pro takového člověka? Já bych zvážila, jestli v takové organizaci vlastně chci fungovat. Tak, tady máte odpověď. Tak to zvažte. Katko, děkuji ti za otevření tohoto tématu, který je boží, který je vlastně jakože velmi komplexní a jakože náročný, protože že jo, ta výchova, ta hloubka, všechno, ale vlastně na druhou stranu, jako pokud chceš to změnit a přemýšlíš nad tím, tak poměrně jednoduchý a řešící spoustu věcí. Mně přijde důležitý si to zažít a zjistit, že se taky často nic nestane. Že když je ten manažer příčetnej, tak ti řekne, ježiš, díky toho jsem si možná nevšiml, fajn, že mi to říkáš včas, pojďme s tím něco udělat. Což je vlastně pointa i ta, že vlastně jako, a to zase se dotýkáme tématu nějakého jako možná overthinkování a těch věcí, jako že si lidi hodně odpřemýšlejí, takový ty negativní dopady, jako co když a nemůžu a tohleto a vlastně jako na konci dne to není žádný big deal, že jo, to říct. OK, Katko, moc děkuji za to téma ještě jednou. Zajímalo by mě, možná dneska jako napište nám posluchači nějaký komentář, jaký jsou vaše zkušenosti s tímhletím. Whatever, nasdílíte, budeme rádi. Tomu, kdo to potřebuje slyšet, to určitě nasdílejte. Proto to děláme. Katko, ještě jednou děkuji za příběh, měj se skvěle a ať se daří. Ahoj. Děkuji za pozvání. To je z naší strany dneska všechno. Díky za poslech a pokud vás podcast baví, dejte odběr na vaší oblíbené platformě, aby vám žádná epizoda neunikla. Naslyšenou příště.